Vážení přátelé, právě jsme vyměnili filmové studio Filmlab za tuto travnatou plochu a mám tady kluky ze skupiny Regai a konkrétně Filipa, který nám představí tuto kapelu. Co vlastně hrajete za styl a odkud jste? Tak hrajeme takový mix reggae, rocku a naši vlastní iniciativy. V podstatě jsme všetci tak nějak začali před 10 lety, myslím, že kytarista to počítal, že se přidal v 8, takže hrajeme možná přes 10 let. Představit kapelu. Ondra hraje na bicí, Řehůřek. Tamhle máme mistra Vasáka, Vladimír III. Veliký Doležel. Tady Petr Palec, Veselý klávesy, chybí nám tady kytara a nově s náma hostuje Eliška Lajdová, napěv a vokály. Filipe, kdo vám píše texty, kdo skládá skladby, kdo dělá hudbu a kdo dělá text, tak se zeptám. No tak samozřejmě asi 1/10 těch skladeb jsme obšlahli, takže hrajeme cover v trošku upravenější verzi. No a převážná většina je naše tvorba, to znamená, každý přispěje svým nástrojem, vznikne nějaká základní myšlenka, já splácám nějaký text. No a pak se to celé vezme, strčí do šuplíku a je z toho hovno, že? Takže no, pak se to vytáhne za půl roku, je to uleželé a jdem na tom pracovat dál. Dobře, já se, Petře, tebe zeptám, kdo je hlavní lídr kapely, je to Filip? A pokud ano, tak jak se s ním spolupracuje? Já si myslím, že hlavní lídr je ta společná myšlenka, která nás táhne k tomu reggae. Ale myslím, že Filip je to její zmotnění, takže ano. A jaký je Filip? Je jako krutopřísný vládce? Ne, naopak. Spíš už, jak jsi viděl sám, Petře, že neřekl ti sám, kdo je lídr, tak je to spíš takový liberální vůdce, ale spolupracuje se mi dobře. No. Jakože snaží se člověka spíš inspirovat, když něco nejde, tak dojít s nápadem, nešlo by to třeba tak. A pak to třeba jde, takže za mě dobrý. Ještě se tě, Filipe, zeptám, hrajete spíše v České republice nebo v zahraničí? No, spíše v České, ale samozřejmě se nám nevěhlo ani Polsko, Slovensko. A kde jsme to hráli ještě? Ve Vídni. Teď Rakousko jsme hráli, tam byly velké ovace, úspěch s Ajaxanem, to je takový Rastaman ze Zimbabwe, super koncert. A které publikum, když máš tu možnost srovnat, které je publikum lepší nebo otevřenější k vaší muzice? No tak, čím dál jsme od Zlína, tím je to otevřenější, protože tady nás lidi znají. Takže po těch 10 letech absolvování 12 koncertů ve Zlíně už tak asi nadšení nejsou. Jo, takže uvolněnější publikum, i my jsme uvolněnější, si myslím, mimo Zlín. Jo. Ale to Rakousko bylo výjimečné, jakože tam těli lidi byli spontánní, neuchylovali se k nějaké kritice, když se něco nepovede občas. Byli dobří, no. A Petře, protože tě mám po pravé straně, jak budete užívat festival? Máte už domluveno, že půjdete do nějaké hospody na pivo? Jak budete užívat? Tak asi kdybych řekl něco jiného, tak mě vyhodí z kapely. Protože půjdeme tady k Filipovi na Bambu, do hospody, na Jižní Svahy a tam to slavíme, zbyty koncertu. Takže snad se uvidíme se všema lidma, které uvidíme pod pódiem. Tak kluci, ať vám koncert vyjde, ať máte úspěšné další koncerty a užijte si festival. A my se za chviličku přihlásíme zase z filmového studia Filmlab.